Čauky, dneska budou 100 vrstev celého make-upu. Ano, dáme 100 vrstev make-upu, dáme 100 vrstev pak korektoru, tvářenky, všeho, jo? Já nevím, jestli jsem na to úplně připravená, ale who cares? Se 100 vrstvami jsem začínala na TikToku a já jsem mega zvědavá, jestli tady to někoho na YouTube bude zajímat, i když je to formát, který prostě furčel x let zpátky, ale já dneska se chci jenom jakoby s váma pobavit a jen tak pro zábavu, jo? Žádný rozhodně smysl tady v tomhle není, je to spíš prostě si užít, pokecat, spotřebovat nějaký třeba make-up, který já potřebuji spotřebovat, když nějak mě bolí uši. Předtím, než začneme, nezapomeň mě sledovat, dát like pod tímto videem a napsat komentář, jestli se ti líbí tady nový takovýhle background a osvětlení. Teďko trošku s tím popravdě se učím a doufám, že to bude jen lepší a lepší. Jdeme na 100 vrstev make-upu. Tady mám skvělý, by the way, make-up. Jsem ho používala minulé léto, je to make-up od Goshe. Už prostě ho potřebuji spotřebovat. Jdeme na první vrstvu. Já nevím vůbec, jak to dlouho však to bude trvat, ale asi určitě nějakých pár hodin. Tak jo, první vrstva hotová. Jdeme dál. Ježiš, já nevím, jestli úplně to byl dobrý nápad všechno natáčet. Samozřejmě, že pak to poctivě nebudu úplně ten make-up dávat. 3 vrstvy máme za sebou a máme ještě 97 před sebou. Akorát mám alergii na obličí. Tohle moje obličí potřebovalo, jo? Zrovna. Jo, přesně tuto challenge, děkuji. 8. Napište, jestli někdo z vás na mě kouká od doby, když jsem dělala ty challenge na TikToku. Máme krásných pyrních 10 vrstev make-upu. Co na ně říkáte? Už to cítím fakt nepříjemně, no. Už je to takový, cítím tam takový masličko. Tady už jsme v 14. vrstvě. Dámy a pánové, ten štětec vypadá odporně. Vzala jsem schválně ten, který používám nejmín. I když jako je skvělý, je krásný, zojela. Ale Real Techniques mám radši. No a už máme pěknou 20. vrstvu. Chcete to vidět zblízka? To asi fakt nechcete. By the way, za pár týdnů letím do Albánie sama. A popřejte mi hodně štěstí, protože je to docela zajímavá cesta. Může být. No a pyrního, mám pyrní soutěž v Praze, taneční. To teda bude a já tančím skoro každý den, chystám se prostě a budu tančit 5 tanců. Teďko předtím jsem tančila 3 a teďko budu tančit 5 a po sobě. Ježiš, já si myslím, že já tam umřu, ale víte co? Co bude, to bude. Budu zase kočka, budu zase velmi charismatická. Ježiš, lidičky, já už nemůžu. A já mám jenom 26. vrstvu. Slyšíte ten zvuk? Prostě ten štětec úplně už... úplně mokrý. 30 vrstev máme za sebou a já jsem pěkná palačínka. Nevím, jestli to byl dobrý nápad. Ale jo, make-up je ten nejhorší, protože prostě máte velkou oblast, na kterou musíte nanášet, jo, takže pak to bude jednodušší. Už moje pyhy nejsou vidět. Nejhorší bude, když mi zavolá kurýr, jo? Mám pocit, že za chvíli mi přijedou potraviny, takže jako mám krásných 40 vrstev za sebou. 40. Právě tomu říkám, snad jo. Je mi už zlé. Je mi už vážně zlé. Fakt odporný pocit, fakt odporný. A že ještě musím to pak zafixovat pudrem, to vážně nevím, jakože. Ale podívejte se na to, jak jsme glowy. Proč jsem to udělala? Proč jsem to udělala? Tak nějak zhruba prostě 50 mám, no, ale... Stanley, teď jsem práva influencerka. Děkuji Garnier za poslání. Sama bych to nekoupila. Já jsem tak blbá, že nemám ani ubrousky. Je mi zle.
už je mi líp. Teďko jde tento štětec, promiň. Štětec Morphy, ho tolik taky nemám ráda popravdě. A už je prostě za dvě vtržení vypadá takhle, jo? Dobrý. Máme prostě už 60 vrstev. A já jen se modlím, ať to skončí. Ale ne. Popravdě, mě to baví, prostě mě to baví. Já mám ráda dělat blbosti někdy. 70 a už mě ten make-up prostě, víte, on už prostě teče. No a takhle vypadá štětec, je mu fakt zlé. Ale ještě 30 vrstev má před sebou. V něčem je to i takovej trošku uklidňující. Máme 80. Už je to taky rychlejší, protože já prostě nemůžu to už nějak důkladně dělat, takže jen jakoby takhle rozmázávám. 90. Mě by vážně zajímalo, jestli tyhle vrstvy mohou jakoby záschnout. Možná bych měla použít fén. 100! No já jdu se umýt, jako myslím ruce a tak. Sušit to Dysonem jste ještě to fakt nezažili. Serko, co děláš za práci? To čem zajímavá videa, musím říct. 100 vrstev korektoru. Co já mám s účesem? Mám tady nějaký od Miss Sporty, které asi už moc nepoužiju, takže mám to blendit nějak? Nebo já vůbec nevím, nebo nejdřív já nanesu ty vrstev, pak zkusím to vyblendit. Protože asi to nemá smysl, jakoby pořád to blendit. Ježiši. 7, 12, 13, 20 vrstev korektoru mám za sebou. 22. Zatím vám něco můžu povědět ze svého osobního života. Začal jsem se učit arabsky. A je to tak těžký. Si nedokážete představit, jo? Prostě je to jiný svět. Normálně někdy mám chuť z hodiny vstát a odejít, jak mi to sere. Ale zároveň si říkám, že jako v pohodě, Mario, to je jako by jenom ze začátku. Extrémně těžký začínat se učit nový jazyk. Nechápuješ jakoby ta písmena vůbec, jo, ještě k tomu. 30 vrstev máme za sebou. Ale já už popravdě to beru jako takovou challenge. Prostě budu ráda a budu strašně na sebe pyšná, když budu umět aspoň nějaké základy, jo? Když prostě budu umět říct nějakých pár věc, domluvit se prostě na nějakých basic věcích, aspoň chápat to nějak. Tam je nejsložitější ta vyslovnost. Od toho, jak řeknete dlouhé písmeno, záleží celý smysl prostě toho slova. No, to prostě je strašně těžký. Takže musíte dávat pořád pozor na tu vyslovnost. Takže popřejte mě hodně štěstí, nejenom tady v tyhle challenge, ale i v challenge s arabštinou. Aby toho nebylo málo, ještě dodělávám teda autoškolu. Jo, mám milion věcí na jedno, jako vždycky, ale to je můj život prostě. Já jinak neumím. 50! 60. To už vypadá vyloženě odporně. A jakože, ne že by to nevypadalo odporně předtím, ale... Ještě 20 vrstev máme. Mamma mia. Jdeme na posledních 10. Teď to zkusím jakoby vyblendit, jo? No ale to nevypadá až tak špatně. Moje houbička udělala dobrou práci asi. No ten korektor je i docela lehký. Jelikož já už nemůžu z těch jakoby tekutých textur, uděláme všechno pak už suchýma. Tento pudr mám extrémně ráda. Mám další nový, takže nemám problém ho využít. Look at this. Já mám dělat vlastně, už jeden pudr jsem zničila, asi musím použít jenom sypky. No tak ale budu muset asi používat oblíbený svůj pudr Huda Beauty, ale mám jeho fakt dost, takže... Tak třeba toto je čtvrtá vrstva.
Nevím, co od toho všeho čechat. Tak co, dobrý make-up? Kdyby se vám. Ale, už se to nějak fixuje. Už to prostě možná, fakt budeme potřebovat akorát 100 vrstev na to, abychom to zafixovali. Ale vidím něco suchého. A máme 10 vrstev za sebou. Ježiši, a já mám úplně kousky. Já mám už 40 vrstev a musím říct, že teďko je to ještě nepříjemnější. Úplně cítím to všechno a podívejte se na strukturu, jo, pleti. Vůbec není vidět žádný make-up. Fakt vypadá to extrémně přirozeně. Vypadá to tak, kdybych spadla, spíš je to hlína, vypadá to tak jako hlína. No přesně, že bych si vykoupila v nějaké hlíně to. Jak prasátko. Já už nemůžu. No a už můžu použít i kompaktní pudr, protože nějaký levnější Huda Beauty nechci už. Teďko to bude rychlejší s tím kompaktním. U mě je to od Catrice, taky vůbec není špatný, takový přirozený. Jak to už rychle dělám, co? Takže teďko nějakých 60 by možná bylo mělo být tyhle tak jako... Až tak přesná v tomhle nebudu, kámoši, jakože to ode mě nečekejte. To dělám fakt jakoby teďko už na oko. Zbývá posledních 20 a já už nemůžu, to už jsem říkala i na začátku, ale zajímavé, jak to mám úplně suchý už. Pojďme na posledních 10! 100! Chcete to vidět zblízka, já vím, že chcete, podívejte se na to. Oh my god, co to je, ježiši, co je to na čele? Oh my god. Fuch, ale jsem ráda, že to nejtěžší máme za sebou. Akorát mám tady rozbitý bronzer od MACu, který teďko použijeme. 2 vrstvy. Ne, už mi to spadlo. Ten bronzer. Chápeme se. Ale mám tu tady ještě kousky, tak já to pozbírám. Ať to spotřebuju prostě, že jo. 20 vrstev, jdeme dál. Takový trošku opalený efekt. Toto je už o hodně lehče, tady moc jakoby asi rozdíl už neuvidíte. 50 vrstev. Teďko by na rande takhle jít, že jo. Ježiš, já bych se fakt sebe lehla, kdybych sebe takhle uviděla. To! Jakože to je fakt sportik tohleto, jo? Guys, to budu pořádná marfuša po tolika vrstvách. To je jakoby jenom 10 vrstev, jo? Hello, 30 vrstev. To je to, co to je, bože můj. 50. Já jsem se přestala na sebe dívat do zrcadla a trošku jsem to přehnala. Trošku chci zhydratovat rty, proto teďko budou 100 vrstev lesku na rtu. Lesku na rty. Juicy Bomb mám tady. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jo, fantazie. Už to není moc příjemné, ale 30. A už jsme u půlky určitě. To byl nápad teda. 50 a už je to fakt na dně. Asi 80 a ku překvapení pořád tam něco je. Jakože dělám jednou takhle a to se počítá za jeden, ale stop! Dáme 100 vrstev gelu na obočí samozřejmě a bude to barevný gel, který já už nepoužívám dlouho a určitě už je prošli, ale... To bude zajímavý. Jdeme na to. 20! Tak co říkáte na moje obočko? A pořádné, že jo? Ale popravdě nám už nezbývá ani moc. My potřebujeme udělat řásy. Možná rozjasňováč ještě přidáme a máme hotovo. Jako, asi nic si ani nepotřebujeme, protože stín nemáme místo tvářenky. 50! Rozkošné obočí. Nic jiného říct nemůžu. Puch, asi 100 nebude, ale tak... 70 jsem dala už. Essence tady tuto řasenku. To vrstev řasenky, jdeme na to. Mám prvních takových 10 a lehčích vrstev. A to pak aspoň nějak vypadá. Uvidíme, jestli to bude vypadat dále. Dívejte se, 20 vrstev. 30 vrstev, oh my god. Já nevím, jestli se ty řasy už nějak mění, ale máme 50 vrstev.
Podle mě jsou už prostě slepené a slepené, nebo jako... Přirozená krása, přirozená... Tak co, sluší mi tutoriál na clean girl makeup? Fakt fantazie, fantazie. Dívejte se na to, jakou fakt máme takovou přirozenou, hezkou pleť. Naprosto perfektní, že jo? Takovéhle líčení se hodí vlastně kamkoliv. Můžeme jít takhle na rande, klidně na nějakou svatbu. Píš do cirkusu, no, než do divadla za klauna. Napište, jestli vás bavil takovýhle formát videí, ale jsem zvědavá, jestli na YouTube někoho to vůbec bude zajímat. Ale já jsem si to užila, já jsem se extrémně pobavila, nevím jako vy. Vy víte, že já vás mám strašně ráda. Snad mikrofon ještě funguje. Já vás mám strašně ráda. Jakože neskutečně. S vámi byla Mary Žu. Vidíme se příště. Čau. No ale jak to budu sundávat, to je taky zajímavé, že jo? Oops.